OK, dámy a pánové, já vás vítám u další videa z GTA 5 z modu a pokud jste si někdy říkali, že je celkem škoda, že v GTAčku nejdou vykrádat vlaky, tak ode dneška to už konečně možný je, protože zkoušíme mod, který nám tady tu možnost v GTAčku umožní, no a jinak je to mod od stejného autora, který tvořil tehdy ten heist z North Yanknu a ta samotná loupež pro mě byla zábavná a zajímavá, tak doufám, že to dneska bude tak nějak podobný, ale každopádně pro jistotu, jelikož jsem ten mod ještě netestoval, nevím, co mě čeká, tak jsem si vzal tady na pomoc Lamara. Nazdar, Lamare, koukám, že ten už je připravený, je zahalený, takže všechno je nádherný. No i přátelé, co nás dneska čeká a nemine, tím pádem kam právě teď pojedeme. My teď musíme jít až sem úplně nahoru k Sandy Shores, kde tady vidíte ikonku zlatého vlaku, respektive se tady ten heist jmenuje The Golden Train Heist, což jako předpokládám, že asi budeme krást zlato, ale to se každopádně za chvilku dozvíme. Házíme tam checkpoint, no a Lamare, čím se nahoru dostaneme, tak dovol mi ti představit BMW i8, mrkejte se na tady ten nádherný hybrid, takže jo, to nám dneska bude pomáhat potom ztratit policisty, protože předpokládám, že tu loupež policisti nenechají jen tak a půjdou po nás zuby nechty, takže si myslím, že tady to auto se ve finále bude celkem hodit a budeme rádi, že ho řídíme. Jinak interiér je nádherný, mrkejte se na ten nádherný modrý interiér. Je tady roll cage, koukám, že Lamar by si mohl tu sedačku dát trošku dál, mrkejte se, ten si musí teda pěkně dávat do kolenou, ale OK, ale Lamare, to je tvůj problém. Přátelé, my teda teď jedeme na dálnici, vyzkoušíme maximálku, jak tady to auto pojede. No a přátelé, doufám, že vás dnešní video bude bavit. Pokud tomu tak bude, budu rád, když na tohle video dáte like, anebo mi to napíšete do komentáře. Takže přátelé, vidíme se na dálnici. Teda jednu věc tomuhle autu musím nechat a to je ta, že jede jako raketa, mrkejte se, 278 nám tam bliklo, což je nádherný, téměř 300, to vlastně jede skoro jako Formule 1, což nevím do jaký míry je reálný, jako ano, elektroauto nebo respektive to je hybrid, něco napůl, napůl benzín, napůl elektro, tak ty mají vždycky velký zrychlení, neříkám nic, ale od BMW i8 jsem to rozhodně neříkal, nevím, jestli tomu tak je v realitě, myslím si, že reálně ne, ale buďme rádi, že v GTAčku občas od té reality trošku usoupí a pak nám z toho vznikne nádherná rychlost 283 km za hodinu, přátelé. 288, ty krásu, kolik nakonec dáme. Wow, šílený 292 a myslím si, že tady to bude tak nějak strop. Jo, přátelé, je tomu tak. Bohužel, vím, že byste chtěli asi, abych jel ještě chvilinku. Kámo, co se tam stalo? Já jsem tam něco asi trefil, soráč. Každopádně, ale my jsme tady už na konci toho našeho výletu, menšího výletu, tady na venkov. No a tady někde, přátelé, by měl se odehrávat tento hejs, tak jsem na to zvědavý, kde konkrétně a vypadá to. Aha, jo, aha, tady je nějaká bouda, o tý jsem nevěděl, wow, aha, tady nějaký depo evidentně vlaků, dobrá, tak teda auto asi necháme tady, no a naším úkolem teď bude, se předpokládám, že dostat do tady z té budovy, pro jistotu, Lamere, vytáhneme kvéry, máš nějaký kvér u sebe, kámo, počkej, jsem si jistý, že jsi měl uzinu, proč nemáš u sebe žádný kvér? Dobrý Lamare, OK, chápu, asi jsi velký drsňák, myslím, že si s tím poradíš pěstma. Upřímně bych se teda asi cítil trošku bezpečněji, kdyby si vytáhl tu zbraň. Tak co, nerozmyslíš si to? Ne, přátelé, Lamar si to nerozmyslí, no tak díky, kámo, ty jsi fakt dobrá pomoc. OK, každopádně, přátelé, my teda musíme jít sem, do tady z těch dveří a mačkáme Ečko, abychom se teda dostali dovnitř a kam nás to vyplivne. A vyplivlo nás to někam před tady z toho strážního, já se zatím ještě nemůžu hejbat, už můžu a já ho musím zabít. Aha, přátelé, zajímavý, kam nás to vyplivlo, borec, pohoda, ale my jsme před ním, stojíme před ním, máme v ruce zbraň a borcovi je to úplně jedno. Jo, tak kamaráde, za tady jsou tvoje lajdáctví, zaplatí životem. Ne, nestihneš ani vytáhnout zbraň, ani si to nestihnu, blbý, co? Každopádně tady teď se musíme asi dostat tamhle k tomu laptopu, tím pádem musíme otevřít tady tu bránu, tím pádem začínáme hackovat, výborně, tady jsou známé. Jinak koukám, že aha, žádná miniatura dneska nebude, koukám, že tady jsou modu, si všechno ten mod dělá sám, vy nemusíte hnout ani prst, což jako je fajn, já neříkám nic, já jsem rád. Tak co, hotovo, Franklin, hotovo, vypadá to, že jo, vypadá to, že tam jsme a brána by se nám měla otevřít, je tomu tak, výborně. A teda dostali jsme se někam sem dozadu, nevím, to do tom interiéru jsem upřímně nikdy nebyl, ale každopádně teď teda musíme zavolat vlak.
OK, tak asi to zavoláme tady z toho laptopu, děláme, odešleme zprávu, že potřebujeme vlak, aby přijel zpátky do depa. Dobrá. Teď teda musím jít zpátky ven, jdeme teda zpátky k Lamarovi, kudy se odchází, přátelé. A už, přátelé, zmačkni Ečko, abychom odešli, je tomu tak, my jsme odešli. Kde pak máme Lamara? Jo, tady ho máme. OK, Lamare, pořád bez zbraně, díky moc. Doufám, že za chvilku ten kvér vytáhne, až ho budeme potřebovat. Nicméně teď teda musíme jít na místo, kde teda připravíme léčku, tak to mě celkem zajímá, jakou léčku my tam budeme připravovat. Nicméně ale předpokládám, že po tady z těch kolejí za chvilku ten vlak přejede tamhle do toho depa, takže ideálka, vypadá to, že jsme na správném místě, takže teda my musíme, my musíme sem do tady si stoky, OK, jsem do kanálu, dobrá a musíme jít konkrétně pod ten most, dobrá, přátelé, jo, žádný problém, pojďme teda tady následovat instrukce a tady teda momentálně na tomto místě musíme počkat, než teda vlak přijede, OK, počkáme. A Lamar mi někam odběhnu, ty krásu, mrkejte se na tu mapu. Máme tady několik nějakých strážných, dobrá. Tak hele, přátelé, zkusíme to nejdřív nenápadně a už mě borec viděl. OK, takže přátelé, moc nenápadně to asi úplně nepůjde. Kde pak máme dalšího? Tady ten, hele, tady mě neviděl, mám ho, OK. Ale mě spíš teda dělá starost ten, co mě viděl, kde pak ho máme? Tamhle už po mně střílí, ajeje. Vypadá to, že jsem teda asi upozornil ostatní. Lamare, můžeš prosím tě vytáhnout už konečně ten kvér? Kámo, ty seš fakt pomoc za všechny prachy normálně. Ale mě spíš děsí, kde pak je tam ten druhej strážný. Jeden je tamhle, toho vidím. Toho, přátelé, vidím a teď mi někam zmizel. Dobrý. Ty počkej, já ho nevidím. OK, asi jsem ho trefil, dobrá. A vypadá to, že v ostatní buď teda Lamar je sundal, což to nevypadá, anebo prostě utekli, takže super. Víceméně po nás šli pouze dva strážní a tady jeden vesničan, no tak ten nám to asi už moc neřekne. A teď teda musíme dostat těm kontejnerům, abychom je vykradli. Aha, tak asi Lamar se s ním poradil, neříkám nic, fajn. Tím pádem, přátelé, pojďme otevřít tady ten kontejner, jak my to uděláme. Vypadá to, že vytáhneme brusku a takhle ten zámek přerazíme, je dole, paráda, tak to je nějaká novinka. To vypadá, že bude nějaký nový update GTA Online. Protože máme i nový animace v samotném singleplayeru a co to krademe? Přátelé, jackpot, my krademe zlato, ideálka. A opět teda Franklin všechno hází sám do té tašky, já nic nemačkám, takže pohoda, jako je odpočinkový hejst. Ale vypadá to teda, že nám stejně jako v tom hejstu v North Yanknu, nám teda mod nepíše, kolik mezi tím do té tašky dáváme, což je škoda, ale nevadí, v pohodě, věřím, že na konci tady z toho hejstu se to dozvíme. Tak, posledních pár cihliček, ty kráso, kolik to musí vážit raketu, ale tak Franklin je silák, to všichni víme, a teda teď musím ztratit policisty, ty bláho, 5 hvězd hledanosti, díky, tak to jsem teda nadšenej, koukám, že po nás tam jde helikoptéra, ale už letí, tak zkusíme sundat pilota, nevím, moc tomu nevěřím, ne, přátelé, vypadá to, že na tohle dálku pilota rozhodně nesundáme, OK, nevadí, plán B, Lamare, pojď se mnou a můžeš si vzít konečně tu zbraň. Maria, vlastně ty krásu, jsou tady, vlastně teoreticky jsem tady ten hejs mohl dělat úplně sám, protože Lamar, koneč, kámo, kde máš tu zbraň, on nemá zbraň, nevadí, přátelé, nevadí, nasedáme, dělej, kámo, nasedej a mizíme odsud, co nejdál, takže přátelé, hejs, teda s vlakem úspěšně za námi, zatím, ještě teda nemůžeme říkat hop, dokud nepřeskočíme, ale zatím to vypadá velmi, ale velmi dobře. A mizíme na dálnici a rychle pryč z místa činu. A teda teď musíme se zbavit 5 hvězd hledanosti, což by neměl být zase takový problém. Můžeš, kámo, prosím tě mi říct, kde jsi nechal tu zbraň? Reálně na začátku tohle videa jste viděli, že Lamar tu zbraň měl, ale nějakého důvodu si ji prostě nevzal. Takže víceméně spíš pro mě byl přítěž, než teda, že by byl pomoc. Jo, tak to dobrá, přátelé, když si poprvé v životě na pomoc hejstem vezmete vašeho kámoše, tak to nějak dopadá. Zlatý Trevor a Michael, ty aspoň berou svoji práci zodpovědně a fakt vám jako reálně při tý honiče s policií vám jako pomáhaj, střílej po policistech, házej po nich granáty a tak podobně. Ne, prostě tady z toho od Lamara nemůžete očekávat. Wow, tam mě ti policisté krásně překvapili, ať to nebouchne, dobrý, a přátelé, nekeci, oni po mně pátraj, přátelé, stačí pouze omylem zajet na kopec do terénu a borci netušej, kam jsme zajeli, nazdár, přátelé, 5 hvězd a takhle jednoduchý, že by to bylo. To je snad ironie, každopádně přátelé, ale vrtulník, můžu tady schovat, nemůžu, aha, takže tady to nejde schovat se, dobrý, tak aspoň víme, že nic lehkýho nás teda nečeká,
přemýšlím, kudy mi to vezmeme. Asi do města úplně jezdit nechci. Mě to nějak jako na tom venku vědu, docela vyhovuje. A už mě objevili, nevadí. Každopádně líbí se mi tady to otevřený prostranství. Můžete ujížit, vymýšlet různý plány. To se vám ve městě reálně nestane. Tam jste rádi, když netrefíte nějakou budovu nebo nějak kolem projíždějící auta. Ale teda přemýšlím, jak my to tady uděláme. Zkušeností s ujížděním před policií samozřejmě máme hodně, máme jako dostatečně, ale teda potřebuju to samozřejmě potvrdit i dneska, což se zatím jako říct teda úplně nedá, spíš se s tím jako tady trápím s těma policistama, než teda, že bych jako nějak věděl, co dělám, ale přátelé, dobrý, ten tak vypadá, samozřejmě, že já vím, co dělám, nechte to na mě. OK, tak plán B je teda zbavit se vrtulníků, já si to teda teď jako štráduju směr vojenská základna, což taky není jako rozhodně dobrý nápad, tak počkej, jak se potřel, jenže já už jsem nemám žádný rakety nic, že jo, no jasně. A šerifové tady poměrově zbysilí, no tak to je paráda, ale přátelé, asi bych se spíš jako dostal někam na rovnej terén, někam řekněme na vozovku, abych teda využil potenciál, tady ty rakety, kroso, kámo, ty jsou blázni, ale no jo, ty on to přežil, to si dělal, jak to mohl, přátelé, přežít, tady to nemohl reálně borec přežít. Ale tak chápu, jsme v GTAčku a oni už se tam vezou. No nic, zkusím se dostat někam na silnici a pokusíme se jim teda ujet a využít teda plný potenciál tady z té hybridní i8. A přátelé, jsme na vozovce, ideálka, tak počkej, několik lidí před náma, otočíme to, tady za panem cyklistou, tak a počkej, já potřebuju, ale přátelé, jak moc to tady mělký, zvládnu se dostat, asi ne, co, asi to auto utopím, že jo, tady. No, každopádně, že jenom jednou, pojďme to zkusit, tak co zvládneme to, kámo, věď, a přátelé, ne, Tak jo, utopil jsem to, hele, Mare, vystupujem, hodně už plavat, jo, vypadá to, že umíš, pojď, kámo, pojď, hele, ne, viděli mě, doufal jsem teda, že mě neuviděj, no tak, teď to bude teprve zajímavý, nečekal jsem, že takhle těžký bude se ujet tady jako policistům, hoši, potřebuji rychle nějaký auto, kámo, kde zase je, můj vocásek Lamar, kámo, můžeš mi prosím tě říct, co tady děláš, kde ho máme, on tam sedí, on tady normálně sedí a jako rozhodl se, že prostě dál nepůjde, jo, tak dík, kámo, super, přátelé, naposled říkám, Lamara, nikdy na hejs neberte, protože to reálně dopadne jako špatně a my se potřebujeme dostat tady k tomu autu, rychle musíme vzít tohle auto, yes, konečně, tak, to je ono, teda přátelé, řeknu vám, ne, už nikdy s Lamarem nechci do žádného hejstu, já vůbec nevím, co teď mám dělat, tady je strašně moc policistů, ale teda zajímavý, přátelé, že neubývají mi HP, jo, už ubývají, dobrý, beru zpět, už ubývají, OK, už se nestěžuju, jo, tak přátelé, pokračujeme dál v naší napínavý honičce s naším teda nejlepším kámošem Lamarem, který teda zatím je spíš přítěž, než že by byl nějaká extra pomoc. Kámo, tak jak se jim tady v té bažině mám jako schovat, co třeba pod mostem, hele, pod mostem jim nemusela vidět ta heliko, jasně, že mě viděl, těch vojáků, to si děláš srandu, mrkejte se na tu mapu těch vojáků, kolik po nás jde, ne, tak s těma se fakt jako zázovat nechci, přátelé, pokračujeme dál, ty kras, super, jo, tak si to evidentně polo, jsem to se rozkřikl, že tady někdo ujíždí samozřejmě s několika kilovýma zlatýma cihlama a každý mě chce zastavit, ideálka, přátelé, prostá ideálka. Yes, pátraj, přátelé, po mě stále mě neviděj. Vrtulníky máme nad hlavama, OK. Několik hlídek jede z druhé strany, tak počkej, já nemůžu vyjet, tady mě podle mě ten vrtulník uvidí a nebo ne, nazdar. Hoši, vy jste pomalí, chlapi, vy jste fakt pomalí. A teda získali jsme 4 200 000 dolarů. A hele, přátelé, oni zase jedou k někomu jinému, nějakému dalšímu případu, tak dobrý. Tak, tohle to teda jako bylo takzvaně voprsa, to fakt bylo teda vofous, ale OK, nakonec jsme to teda zvládli, takže jo, přátelé, sami jste teda viděli, jak dopadá to, když se snažíte přepadnout vlaky a dávám jednu malou radu od tady známýho lupiče, nikdy neberte sebou Lamara. Tak jo, přátelé, díky moc za pozornost a já se na vás těším u dalších videí, mrkejte se na Franklina, ten má dneska už dost, já taky, takže zatím, zdarec.